Takže dnes nás čeká rekonstrukce krytiny na pergole. Musíme ještě zajet pro nějaký materiál, pár věcí, nářadí, něco už máme na místě. Ty to nespadne? Ne. Asi ne, že? Takže aby jsme si dnešek nějak shrnuli, tak to, že bylo špatný počasí, tak jsme stihli rozebrat krytinu původní, natáhnout folii, instalovat okapničky, jelikož nepřestalo pršet a už je tma, tak jsme to zbalili a budeme pokračovat zítra.